Že ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa z Minecraftu. Jsem Ranolka 800 a toto je nějaký Minecraft, nevím jak se jmenuje. A teď se asi říkáte, proč jsem Enderman a jak jsem to udělal. No, to je překvapení, koukej. Jsou tu... Jakože tu jsou masky pro boha. To ani nevím, že tu je. Hned vám to ukážu. Jenom to chce najít nějakého pěkného moba. Bože. Já mám zbraň? Bože. Kde jsem to vzal? Koukejněte se. Mám tady žádný pěkný mob není. Třeba... Chtěli byste koně? No koně asi ne, co? Já vím, že vy nejste na ty koně asi. Určitě. Co to je? Wow, pěkná. No, sakra, koukněte se, jsem Enderman a umím přenášet bloky. No tak koukněte se, dobře, ukážu vám to, já si jenom sundám brnění, ať to vypadá líp. To je taky maskačit, jo. Tak, třeba místo toho, tak vyhodím třeba... No nemusím nic vyhazovat. Tak jo, koukněte se. Je to... Tak třeba creeper, ano? Koukněte se. Tohle to je creeper. A když ho zabiju, tak koukněte se. Vlezlo to do mě? A jsem creeper! Takže když zabijete nějakého moba, tak vy ho vlastně získáte. Jak to vypadá pro boha. Tak to je dobrý. Čeká dám ráno. Dneska budeme hrát jenom v kreativu. Protože toto je vážně super věc a... Když ho zničím, budu já drát? To asi ne, co? Já doufám, že jo, ale to by bylo super. Já jsem chtěl být drák, ne prase. Dobré, no, takže jsme prase. Já jsem čumník. No, já se zaboruju. Pomoc! Zachránil mě to. To by se totiž líbilo mojí sekře. Totiž ona se furt ptá, proč nemůže hrát za nějaké ty potvory, takže... To mi musím říct, no. Já jsem fakt hrozně dlouho hledal tenhle Minecraft. Já už jsem moc hrál. A není to pro mě úplně novina, ale tak jako je to super Minecraft. A já jsem ho tak dlouho hledal. Nevěděl jsem, co to je za Minecraft. Nevěděl jsem, to prostě... Já jsem ho chtěl pustit, jo. A teď jsem nevěděl, co to je. Co to je za mumy? Co to je za krávu tady? Co si vezmu? Co to je? Taky rozhodně nevím. Zombík přebíjí. Modrásku, volím si. Mělo jako padlo dvě železné lopaty, jo. Taky slime. Co to je? Jo, pěkný jako modrásek, něco jak Pokémon mi to připadá. Co mi tady hoří? Ně, tak, láskou, tak co? Tak počkat, já tady zkusím najít nějaké pěkné vejce. Tohle třeba, co je tohle? Tohle, když zabil, tak budu mob? Budu ten mob? Tohle je toho, ale ten se mi jako líbí, to chci být. Počkej! Jo, ale ten je jako, no to, na toho kašlu. Ten mi utek. Jo, to je ten slime. Třeba tohle, to vím určitě, co je.
Jak to, že to míří? Mám třeba ukážu teďka normálního skeletonu. A víte, co se děje, když máte opřežití a máte toho skeletona? Vy začnete hořet. A umíráte. Říkáte si, to není možné, jak můžu začít hořet. Ano, opravdu je to tak, začnete hořet. Tohle je tak super video. Jde na tebe skeleton za káčkem, nebo co to je? Nechceš radši ustoupit? Co? Co? Já mám ještě tolik nábojů, jo? To je ten meč. A jdem dolů, já si tady najdu za zimního moba. Budeme K-Spider. Děkuju prasátku, ale... Ne, já nechci být prase teďka. Prase už jsem byl, já chci být. Ten Spider úplně... Jak prostě... Tak, ale za to se tak dobře hraje, za toho Spidera, že... No, patrn. Můžu střívat nějak pavučinu? Hej, řekni, můžu střívat pavučinu? Tak ty mi to asi těžko něco řekneš, tak já jdu dál. Ne, to se mi nelíbí, ten pavouk, tak mě to lepí, ale teď je to super. To je tak super, Mike. Můžu to být? Můžu být tenhle creeper? Jako vážně? Jo, můžu. To jsou nějaký velký creeper. Jo, to vždycky, když budu dělat nějaké pěkné video, tak to si dáme. Mám bouchnout, kámo? A nebo ne? Creeper tak s AKčkem, nebo co to je? Dělá to zvuk jak Ender Dragon. Já chci být on, tyjo, to bude super. Pojď na ní. Já ho zničím, Já nejsem on? Aha. Tak to na ní asi nejde, ale nevadí. Počkej, co jsem to teď chtěl? Jo, nic. No. Jo, to ještě jsem chtěl, jo. Co je tohle pro boha? To chci lítat, jak to, počkej na mě. Stánu se tím? Ne, zůstanu creepera, možná vždy. Ne, navždy, doufám. Počkej, já jsem si to oblek? No, to je fakt dost umilé toto. Spider-Man, Spider-Man. Jo, jsem on. Jo, jsem Spider, jo. Chtěl by to nějakého tygra třeba. Jestli z ní nějaký je. Pozor, pavouk, kde na tebe? Jak zdra už, Ten pavouk lítá. Ne, já to jsem udělal já. To je taky fajn. Pavouk s AKčkem. Budeme tomu říkat AKčko, i když to možná ani AKčko není, budeme tomu říkat AKčko. Počkat. Ne, tady to nejde. Tak jo. Jdem dál. Voda, nesnáším vodu. Tak jo. Co bude? Ach jo, já nevím, vyslech samé super věc. Počkej, co je to černé? To Enderman není. Jo, je, ale takový s osou. Božné, ne, to není Enderman. Ale jde do mě. Tady.
Já, víš co, já ti úplně... Mám akáčko, takže tak pojď, ne? Pojď. Sorry, že dělám takový krabal, ale to jinak nejde. Mě naštval. Jo, vlastně tím možná i vyplaším. Můžu být tímhle, pro boha. Ježišmarja, on si za mnou přišel. Ten mě asi nenechal. Ma, bojí se ale akáčka, to musím říct, že se bojí akáčka. Utíká před tím akáčkem. Kam se tohle? Já chci být takový nemilosrdný jako ty. A teď si jako můžu vybrat, co budu, jo? Chci být hlava. Ne, já jsem spider. Jinak tady můžete lítat i na Ender drakovi. Jestli to nevíte, tady můžete lítat na Ender drakovi. A ochočíte si ho úplně jednoduše. To, jo, to můžu. To jo. Blé. Ježiš, jak tu chodí s tím tělem jenom, ne? Bez hlavy prostě, ah, jo, fuj. Jdem na procházku. Ty jen, jo, a ty budeš chodit za mnou s tou kosou, jo? Jak má ty hrbola, ty tady úplně. Ježišmarja, kvůli tobě musím změnit směr. Ne, mě, dětku. Dětku! Ty, jestli se tam budeš ohánět za mnou tou kosou, ty si najde. Ty, já ti takovou vlepím. Počkej, ty jsi skeleton. Nevadí. Dobrá, ty jsi skeleton. Já jsem něco jiného. Počkej, já chci být skeleton. Já chci být skeleton. Nemůžu být skeleton. Hej, proč já nemůžu být skeleton? To je škoda. Nevím, proč mě to najde. Prostě umírá, nic se neděje. Toho zkusím. To můžu. Když ono to má 100 životů. Kašnu na to. A ty furt nechoď za mnou. Jsem si to musím, že postavil i pevnost, nebo to je v jiném díle? Takovou pevnost, kde mám Ender draka. To není ono. Co to je? Hej, hej, hej. Počkej. Kam? Co to je za čarodějnici? To musím mít. Jo. Jsem ona. Já jsem čarodějnice. Jak drží ten meč prostě, ne? Taká přísná už. Ježi, sedněte do lavic. Kde jsi? Sedni do té lavice. Nesedneš do té lavice. Nehně. Já mám na tebe meč. To je super. Já on mě zničím. Ale další čarodějnice. Tak jel jsem zpět a jdeme na to. Já chci být ovečka. Já budu ovečka pro zač. Co to s ní palo, pro boha? Za maso. Ty, já vyměním zásobníka z masakru. Jo, spíš ty ovce z masakru. Ovce s akáčkami. Ukaž, jak to vypadá. Ovečka s akáčkem. Kurvička z akáčky. Já vám ukážu tu Ender draka, jak si můžete ochočit, jo? Jenom by to chtělo normální nějakou postavu. Co je třeba normální, třeba nějaká, nevím. To zkusíme. Nebo Endermana. Endermana. Ty jsme mohli, že? No počkej, ale on mi zdrhá, jako jak ho mám chytit. Je
Podívejte se, jak já jsem teďka úplně, ale vysoká postava úplně. Jak to rukou mávo? Co to je? Jak tou rukou úplně mává, ne? Počkej, Enderman na Ender Drakovi. Počkej, jo, proč mám normální ruku od Steve'a? Nepochopíte. Že tady je Ender Drak? To chci jenom jedno, pane, mám snad. A dobře, no. A počkej, a kam se mi to ztratilo? Tak. Počkej. Schovám někde akáčko místo těch dvou lopat. Vezmu si rybičku. Prosím tě, nehni, jo? Já ho prostě zabiju. Ale jak by to bylo nejrychlejší, že když on se portuje a tak dál. Kašnu na něho. Proč se nechce vymíhnout? Vylíhni se. Hej. To je zlý ten drak. Sami nechce vylíhnout. Kdybych tady prostě úplně řadu. Ježiš. To mi nevylíhne ani jedno. Zkusme to v noci. Líhne se? Ne, líhne. Víte proč? Protože je to zlý Ender Drak. A zlobí mě. Není tu ještě nějaký Ender Drak? Vždycky mi to šlo, to mě tak mrzí, že to nejde. Jsem to vám chtěl úplně ukázat, že by to bylo super. Já jsem myslel, že si prostě... Jdi ten druhý svět, to je též nápad si udělal. Tady to půjde. To není on, ale... Počkat, kde mám barák? No, to není on teda. Ty se nějak vymazal, nebo já nevím, co a jak, ale tak to je škoda, to mě mrzí, že tady mi to nic nejde. No, že v tomhle světě to půjde. Jestli teda víte, jak se to dělá, tak mi napište do komentáře, pokud na to nepřijdu, ale tak já myslím, že na to přijdu. Tak jo. Vím, že někde chodím. Důvodno točíme 18 minut, ano? To je dobré. Já chci Ender Draka, já chci Ender Draka. Ender Draka, možná, že to jde jenom ze Steve'em, jako. Proč mi neskočí Ender Drak? Co? To vím, že existuje, ale tak tady? Tohle Minecraft. Dáme sem krmítko. Ale bože. Ono to fakt funguje. To jako je záchod? Ježíš. No, to je fakt trápné. Ve videu se jedna záchodě, no super. Pomalu, jak to vám? Jo, nulou. Ty jsi hodný? Odkud skončil? Kde se tady vzal? Počkej na mě! A jak se s ním lítal? Jo, mezerníkem. Víte, jaká je to bomba s ním lítat do přežití? Chcete to vidět? Počkat, půjdem do zemi. Tak jo, hned vám ukážu. Odletíme s tím drakem někam pryč. Letíme. Hurá!
máme Ender Draka. Tady to je. Tady je ten náš baráček. Ty ale taky hodný, on za mnou přiletěl. To je milý teda, ale. Jsme se tam někdo v tom lese byli, že? Tak, ale ten je milý. Nestane se tím. Ale taky hodně on za mnou přišel, ne, prostě si říkal. On se ztrátil a za ním přijdu, tyjo. Takový hodně. On furt chodí ale za mnou. Ten je milý. A ten též, já mu dám rybičku tomu jednou. A osedlám se, jo. Jo, tež chceš rybu? No má to jiný. Ty nemáš to sedlo, že? Už máš sedlo i ty. Hučky, on tady, on mi udělal vajíčko tady. Kdyby se z toho vyvíhnul nový drak, jo. Ty jsi mi udělal vajíčko? Tak dík, kámo. To máš u mě. Někdo on mi tady udělal vajíčko. Co dělá? Tak, já slyším zvonka. Ty Ender draci, když tak útočíme, jo? No pustem ty, co mi tam lezeš? Nikam lez nebudeš. To jsem já jsem jenom převlečen. Jo, tahle socha. To na ní radši ani neklikejte pravě. Pak se stane to ošklivé. Tady bude záchod? Ano, až tak vlastně. Chtěl nějakou pěknou zeď, třeba nějaké jako bílé kachličky, jako třeba tohle. Tak jo, máme kachličky. Jinak já za chvilku půjdu na oběd, takže až půjdu, tak já to ukončím a když tak pak ještě natočím video. Ne, draku, nalesem, prosím. Jo, takhle! Oni spolu jsou, ten mu tam stál a ten si vlezl na něho. Prosím, nelezte ke mně. Počkej, tenhle pod ke mně leze. No, oni oba dva ke mně lezou. Já vím, že mě máš rád, ale tak počkej. Já ti tam dám provázek, ať se mi nestratíš, kámo. Sorry, nechtěl jsem ti udávat, ale tak ještě mi takhle... Ježiš, jo, mě má... Ne? Ne, neumírej. To je totiž taková voda, že s tím podle mě se umírá. Pojď. Tady tě přivážu. Počkej. Já už jsem přivázal. Je přivázaný? Není. Tak musíme dát nové to, no. Už to nejde. Jak jim úplně svítí v noci, ale ty oči. Nebo jako nejenom v noci. Jo, to jsou tajné dveře. Tyto. Tak jo, jdem dělat kachličky. Já totiž nechci, aby se bubnul totiž. Víte. Já ho mám rád. Já jsem na svého draka hrdý. Počkej, jak to vypadá. Jo, zombík s blokem. Klasické, víte? Protože vy třeba najdete zombíka prostě takhle, co má v ruce blok. Úplně. A nebo záchod. A nebo meč. A nebo rybu. Většinou z těch zombíků padají mrkve, tyjo. Bych chtěla nějaké pěkné dveře tady. Nejlépe srdíčkové. Jo, kde jsou dveře? Tady. To jsem si říkal, proč to nejsou dveře. A dívejte, mám zelenou ruku. Teď najednou. Hej, já mám zelenou ruku. Jo,
je super svět. No ani nechci vědět, jak to vypadá. Počkat. Aha, tak já se bubnu, když skočím z toho. Nevadí, já to vyřeším. Naše firma to vyřeší. Ta firma se jmenuje Sprav mi střechu celý. Nebo Spravte mi střechu celý. Počka. Strop má být jaký tež bílý, že? A toaleťáky tu nedali. Nebo možná, že dali, nevím. Zkrajte si cestu domů. No jak to vypadá? Počkat, ještě torčku jednu. Že jak sedí, ne? Prostě jdem domů úplně poslušně. Ne? Pane bože, zombík na záchodě. Tohle, tenhle svět budeme hrát asi vždycky, když tady, prostě když budu natáčet, to je úžasný svět. Úžasný. Je to umyvadlo. Jo. Jde pustit? Kdyby to fakt šlo. Nejde, nevadí, ale jako i tak je už toho tady je dost. Toto je bazén? Počkej, to je bazén. Počkej, dračku, promiň. No je to vana, aha, tak to tam rychle odneste. Než ten drak zase na mě naštve. Počkej, vanu dáme kde, aby se tu nikdo nemohl koukat. Takhle. Super. No a jsou Vánoce, samozřejmě. Ne, jako dneska nejsou Vánoce, jako to ne. To ne, že by byly dneska jako Vánoce, jo. Ale i tak, všechno nejlepší. Žádné svíčky tu nejsou. Na to. Na tom stromku svítící třeba. Jo, dárečky. Počkej, mě to najde? Mě to nejde. Aha, tady by mohl být dobrý nahoru. Tady tež může být něco. To bude naše půda. Když ten dáreček naprostě miluju tě. Ah jo, no tu torčku si nechám. To si schovám. Já chtěl by to žebřík nahoru. Počkat, toho dám pryč. Tady. Tak jo. Kdy se to bude lézt nahoru teda? Tady, ano. Zombík staví, no to je divné. Tak jo. No počkat. Lásko, tak co? Jaké to včera bylo? No? Povídej. Povídej. Ježišmarjo. Wow. Kdybych měl přežít, tak je asi po mně. Nebo tam je žebřík vlastně. Jo. Já se lék teďka. Čekat, stůl? Tam to vrazí na ten stůl, ty dolů asi, že? Do sklepení. Počkej. Stůl. A na něm bude. Víte co? Telka. Tak hraje. A co to je? Bože. Nám tu zase někdo zvoní, jsem zvědav, kde to je. Vypnem tu telku, pane bože. Ještě tady budu. Já to je dobrý nápad, to co teď chci. Co to je za robota? Hele, to jsou ty zbraně tady. No to jsou i granáty, i ruční pistolky, nože. RPGčko. Tyjo, kdyby teďka zvonil Honza, abych mu ukázal RPGčko. On totiž má rád RPGčka, víte. No nestříví to ani. Ten krám nefunguje. Ring, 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 ring.
vlastně jodem dolů. Tak, tady máme tu telku, takže jsem... Co tu je? Tak jo. Ding, ring, ring, ring. Proč to furt dělám, pane bože? To zvonil. By mě zajímalo. Já jsem neotevíral to, ne, já ne. Takže já to nemůžu vědět. Tak. Počkej, ne, já chci tady být. Tady. Rádio hraje? Tam hraje House Party, počkejte. To jo, to je super, ono funguje. Ten krám funguje. To jo, tak to je dobré. House Party. Mám něco chci ukázat. Jasně, nič to tady úplně. To něco hraje zase. Bože, vypni se. Vážně sprchový kout, jako. Teď to může být jako sprchový kout, jako. Není to špatný. Co myslíte, vana nebo sprchový kout? Nevím. Co myslíte, vana nebo sprchový kout? Já nevím. Tady už totiž vůbec není místo. Tak jedině, kdybych to tady zlikvidoval. Tak jo, teď už je to vyřešeno. Tyjo, tady je těch věcí. Takový i plot, aj tyjo, to se hodí ven, ale úplně vážně, hej. Lidi, tak tohle je ten nejlepší Minecraft, co jsem kdy hrál. No tady úplně všechno, dívejte se na tu reálnou pec, úplně. Wow. No, škoda, že tady toho je tak málo. Popelnice. Tak jo, draku, kdyby si chtěl něco plivnout, tak ti tu dám popelnice, jo. Počkej, já ji dám někde sem. Nebo že tam něco můžu hodit. No. Ten plot, jo, to je dobré. Se mi hodí. Jen draku, jako, ať nevím. Pane bože, to je plot krásný, jak smění. Točí jak kolotoč. Promiň, ale musím vám vysílat. Bože, mi to řve tady. Já jsem poslouchal tu hudbu, takže teď to řve, jo. Teda mě to ne. Mě to řve, ale nevím, jestli i vám. No super, sles z toho. Nechci být draka, teď na něm nechci lítat. Promiň, jestli jsem tě urazil, dráčku, ale tak teď vážně mě potřebuji ladit, tak vážně teď na. To je jedno, už to nechám. Co to je zas, pan bože?
Ježíš, tu toho je. Bude ladnička. Z toho myslím, že udělat normální ladnička. Fakt dal. Když nevím, jo? Takže... No to je. Tak jo. Jsem tu před chvíli viděl něco dobrého. Chtěl jsem to vyzkoušet. Co to bylo? Jdem to radši vyzkoušet někam ven, tak kdo ví, co to je. Radši dál od mého díla toto. Jsem vyrobil. Ten krám nic nedělá, pane bože. Já se tak bojím, že z toho něco vylezené a teď ten krám nic nedělá. Počítač? Počítač! Tak to se hodí. Tak to je úplně mega dobré. On je tu počítač aj. No tak počkat. Tak to musím mít. Jako já tam mám dát peníze, jo? Že mě peníze nemám. Jo. Wow, za jednu tu hvězdu 32 dia. Tu jeden emerald. 5 dia za... Už je noc? Jo, jo. Vážně vám tu je počítač, jsem ani nevěděl, co. Hele, teď se koukejte, dívejte se na to, co to se zvíje. Se k tomu můžu i slednout, jo. Co to je, počkat. To bychom si mohli, já vím, co udělám, jo. Já si tady postavím takový rybníček. Tam bude toto uprostřed. Úplně přesně vím, jak to bude vypadat. Ten počítač už můžeme zahodit. Co jsem to chtěl. Z tohle jsou surfiše. Sypni ty bestie. Ne, já nechci být surfiše. No dobře, tak. Skvěle, teď jsem surfiše, no. Já jsem surfiše. Surfiše, no. Super, no, jsem surfiše. Jsem nechtěl být surfiše, já jsem chtěl být zombie. Byl za kraftem, mám bože. No, co ještě můžem být? Máme tu jas, vlk. Já chci být vlk. Ale já myslím, že ti draci bojují s vlkem, takže já si ho dám někde tady. Co to je za spory? Já můžu být vlk. Jakým ocaskem pěkně máváme. Počkej, umí po žebříku? Mám jestli pes umí po žebříku. Vlastně, že umí. Ježiš, to jsou otevřené dveře, že on tu někdo vlastně. Jako třeba pejsek, ano. Se mi nelíbí chodit tak dole úplně. Já jsem menší jak ten stromek teďka. Nechci být pedrem, nechci být čokl. Co to je, pane bože, jdem to zase někam vyzkoušet? Počkat, ale první se musím dřívnout.
ten rybníček postavíme pak. Co tu mám za ruku? Packa. Tak jo. Dusila. Co to je? Co? Počkat, taky poslušný pejsek, ne? Skouká na telku. Kdyby tam hrál třeba v Vinetu, to by bylo zajímavý už. Pes mi přepíná telku. Jak dlouho na to? Ježiš, 41 minut, já se lek, ty. Jsem si říkal, že to už jsou tak 2 hodiny, a ono to ještě. Gratulujeme, vaše video je nyní na YouTube. Takže vidíte, video ze Skyrimu, co jsem dneska točil, už je na YouTube, super. Super, už je na YouTube. Tebe chcou pozatím. Ať nejsem taková láma, fuj. Jako já budu tohle, jo. Zapomeňte. Tak možná ano, no. Počkat, já můžu být netopír, já budu jak gamer Batman. Já chci být netopír. Já budu jak gamer, ty, prostě netopír, já budu Batman teda. Ne gamer, Batman. Já chci být Batman. Já můžu netopír. Já jsem netopír, to je úžasné. Vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. A dneska to bude Batman Box. Batman Box. Pěkné mraky, no. Fakt pěkné mraky. Jestli jsem na ně dal lézt, jo. Mě zajímalo. A nyní netopír parádu. Ale on se zachytí. Uvidíte, že on se zachytí. Viděli jste? Těsně nad zemí se zachytil. Počkat, já chci být takhle super Batman. Je ti oba dva dráci se koukají, ne? Oni mají malé? Oni mají malého dráčka! A ten má určitě hlad, ten malý, tak počkat, já mu dám rybku. Chudák. Tyjo, oni mají dráčka malého. Oni spolu mají dítě, hej. Wow. Jo, já jsem Batman. Jo. Hurá, já se doufám, jestli jde stoupat na ty mraky. Já myslím, že jo. O, jak on rychle lítá do vzduchu, ne? Oni mají malého, ale viděli jste ty vejce, co tam předtím měli? A nebo že ono na to fakt jde stoupat. Zvuky to má, kdybych ničil vlnu, OK. Můžu se podívat sem. Tak jo, netopír se jde utopit. Draku, proč sem chodíš? Ještě si ublížíš, ty. Ne! Kde mám domov? Jo, tady, musel lekat ten dráček. No, chudák. Kdyby netopírovat na drakovi, to zase koná, jo. No, tak teď je tu sám drak. No, jo, je tu. On chodí totiž furt za mnou. Ty. Já bych to dal dneska do 50. Jo, netopírek. Čeho, co ještě si můžem dát, já? Ten netopír je moc malý, já bych chtěl něco velkého. Železný kolem, to můžem být, ano. Baba Yaga? Je mimozemšťanem? Ne, já už musím jít na oběd, takže čau lidi. Doufám, že se vám líbilo, tak dejte odběr a čau.